Dnes to bylo skvělé. Příliš pomalé, trvalo ti to 7,5 sekundy. To nebudeš potřebovat. Proč? Oba dobře víme, co jsi zač. Ten dalekohled nebudeš potřebovat. Kim? Tohle mi nedělej, pro boha. Stalo se něco? Ta žena naproti se chová dost divně. Proč se ti nezdá? Je jen trochu ušmudlaná, ale jinak docela pohledná, nemyslíš? Něco se mi na ní nelíbí. Nech to být a pojď už. Paxstone a ostatní na nás už čekají. Zkus se dnes uvolnit a užít si pěkný večer, má drahá. Útočí na civilisty. Ve jménu Božím budou všechny nečisté duše nemrtvých vykázány do věčného zatracení. Amen. Pál. Garete, zastřelí. Úkol splněn. Jdeme uklidit místo činu. Přepínám. Omlouvám se, pane. Říká se, že selhání v první bitvě znamená, že budeš žít déle. Ale ty budeš nejspíš žít tak dlouho, jak budeš sama chtít, tedy dokud tě to neomrzí. Asi máte pravdu. Rozkaz 2, klub M. Ve jménu Božím budou všechny nečisté duše nemrtvých vykázány do věčného zatracení. Amen. Amen. Viktorie, Ano, pane? je mi naprosto jasné, že když jsi byla u 11. divize, tak s tebou všichni jednali v rukavičkách. Ale tady to neděláme. Nemůžu riskovat další selhání, takže... Nechci, abyste se mnou jednali v rukavičkách. V žádném případě. Rád bych tomu věřil, ale... nejspíš si příliš přecitlivěla. Přecitlivěla? Slečno Viktorie, budeme se starat o vaše každodenní potřeby. Cože? Já... no...
Tudy, prosím. Promiňte, Ještě se neznáme, jmenuji se Walter. Jsem sluha rodiny Helsingů, mám na vás dát pozor. takže si myslíte, že jsem přecitlivělá? Přesitlivěla? Tím bych se opravdu netrápil. Větší problém pro vás budou asi bílé rukavičky. No, s rukavičkama problém mít nebudu. Prostě si je vyperu a je po problému. Promiňte, už mlčím. Také vám doporučuji, abyste nevycházela ven za denního světla. Zde budete trávit čas během dne. Není nadsvětlý pokoj s výhledem. Bože, když jsem byla malá, vždycky jsem chtěla mít takovouhle postel. Hýbe se. Promiňte, co to má znamenat? To nic, jenom taková malá pozornost, která vám během dne pomůže tvrdě spát. Sladké sny. To zřejmě myslíte rakev. To jsem dopadla. V noci se už asi nikdy nevyspím. Jsou to moji lidé, takže je laskavě nepokousej. To bych nikdy neudělala. Doufám, že si z toho neuděláš koníček, přivádět si sem své hračky. Svoje hračky. Ta policistka se sama rozhodla, já ji nenutil. Jen doufám, že ji dobře vycvičíš, Alucarde. Podívej se na tohle. Jsme na stopě chuligánům, kteří se přesunují na sever přes Birmingham. Vraždí celé rodiny, pijí jejich krev a tím, co zbyde, píšou rouhačské nápisy na zdi. Předpokládáme, že jsou minimálně 2. Upíři už dávno nejsou to, co bývali. Na tvůj názor jsem se tě neptala, ten si nech pro sebe. Dobře, tak zase zítra.
Extáze je proti tomuhle nic. Co, Jessico? Už je skoro všechny máme. Jo, Už jich chybí jenom 9. až těch 9 vyřídíme, budeme mnohem silnější a získáme nesmrtelnost. Lífe, miláčku, No, chceš to? aha. Za chvíli z nich už budou gůlové. No a co? Ať se kouknou. Tebe ta krev dokáže pěkně rozpálit. A tebe snad ne? To víš, že ano. Tahle zbraň se k tobě hodí víc. Ale je těžká, vždyť ji ani nezvednu. Chápu, jsem vám k smíchu. To je zvláštní. Z čeho je vyrobená? Z umělé hmoty? Bez zásobníku váží 15 kilo, ty uneseš ještě těžší. Je lehká jako pírko. Máš mizernou mušku. Oh. Na člověka by to stačilo, jenže u zrůd, co lovíme my, musíš mířit sem a nikam jinam. Jednotka kapitána Garreta, ať se připraví k nasazení. Je to vážné. Garrettovi muži zablokovali silnici M6. Během 2 hodin naší dvojici Bonnie a Clyda vyřídí. Ti dva si vůbec neuvědomují, co se z nich stalo. Upíři, sotva poznamenaní kletbou. Neskutečné, tohle svět ještě neviděl. Ano, s tím musím souhlasit. Chtěl bys tam venku být s nimi? Nechtěl. Cením si této nabídky, ale ze všeho nejvíc mě uspokojuje, když vám mohu sloužit. Lífe! Co je? My dva spolu budeme navždy! Tohle je prostě skvělý. Nechci, aby to někdy skončilo. Nikdy. Vždyť se můžeme navždy milovat! Cože? Navždy! Cíl je potvrzen. Uvolňují systémová omezení do úrovně 5. Měli bychom těm kusům hnusného lidského masa poděkovat za tuhle srandu. Oh.
netuším. Jak to mám asi vědět? Mám strach, Reefe, odvez mě odsud okamžitě pryč. Drž hubu, hysterko! Kdo to tam stojí, sakra? Jseš mrtvej, slyšíš mě? Kdybyste dokázali lépe ovládat své schopnosti, mohli byste vypadat jako mlhan nebo netopír. Kdo sakra jsi, ty jeden chytráku? Máte na svědomí už tolik životů a ne proto, že byste měli žízeň. Je to zábava, co? Tohle potřebujete k tomu, abyste se pobavili? Jste jen odporné a ubohé zrůdy. Co je ti do toho? Věčného života je pro vás dva škoda. Nesmrtelnost ti uniká skrz prsty a zůstává ti jen tvoje hanba. Jessico, co je to pro boha za bastarda? Ne, já chci odsud pryč. Teď už toho mám plný zuby. Ha! Tentokrát už mě nesklam, policistko. Cíl B lokalizován. Blíží se k vaší pozici. Vzdálenost 500 metrů. Už by si ji měla vidět. Pane, ale vždyť je odsud 500 metrů. Můj bože, já ji vidím. Ale vždyť je ještě holka. Ona nemůže být přece upír. Ve jménu Božím budou všechny nečisté duše nemrtvých vykázány do věčného zatracení. Amen. Zastřelí Viktorie. Dokaž, že si něco víc než jen zrůda. Cíl zaměřen, pane. Teď, důstojníku Serasova, vystřelte. Cíl byl zlikvidován. Alucard nejprve zlikvidoval cíl A. Starší důstojník Viktorie Serasová zlikvidovala cíl B. Jistě. Jednotky se stáhnou. Viktorie, vítám tě v organizaci Helsing. To nebylo špatné, policistko. Já mám své jméno. Viktorie Serasová, ne policistka. Pamatuj, že od nynějška si už navždy dítětem temnoty, policistko. Musíš pít krev. Když pít krev nebudeš, tvé tělo zeslábne. Dělej, co říká. Ano, mistře.